Dobré ráno, zdravím vás na druhém dní konference OpenAlt na Brněnském VUT. A mé jméno je Pavel Píša, jsem z katedry řídící techniky Fakulty elektrotechnické, Českého učení vysokého technického v Praze a zároveň i sám podnikám v oblasti různého řízení motorů atd. A dnešní přednáška bude o tom, jakým způsobem se vlastně začal postupně Linux používat pro nasazení v real-timeových aplikacích. To znamená, proto co je dneska tak módní, že budete řídit nějaké auto s využitím třeba i umělé inteligence, tak kromě toho, že tam bude ta umělá inteligence, tak by také bylo dobré, aby to auto reagovalo v nějakém reálném čase a umělo se třeba zastavit. Takže si projdeme ten začátek, proč vlastně takovou věc chceme. Když se podíváme na skutečně normy, tak existuje, aha, to mělo být ISO 2382, norma, která definuje, že existuje nějaký real-time, čiže práce z reálném čase, a to je vlastnost systému odpovědět na nějaké vstupy nebo události v specifikovaném čase, který je známý jako deadline. To znamená, pokud do té doby ta data nespracujeme, tak jejich cena výrazně klesá v případě soft real timeu, takže například, když ztratíme jeden, dva rámce videa, tak uživatelé nebudou spokojení a budou nám chtít třeba od nás reklamaci nebo platit méně, když si představíte televizi, která třeba vynechá každý druhý obrázek a nebo má poloviční rozlišení při stereu, než slibuje dokumentace, tak potom se uživatelé bouří a žalují tu firmu a tak dál. Takže to je v případě, že ta služba teda se zhorší a pořád ještě to nevede k nějakým zásadním problémům, že by například spadlo letadlo. No potom existuje hard real time a tam je to již výrazně závažnější. Ty míry toho, jak velké důsledky, jak závažné důsledky na jednotlivce, nějaké obyvatelstvo, dokonce stát, třeba v případě výbuchu jaderné elektrárny, tak jsou definované zase normou ISO 262, případně dalšími normami, které specifikují tu míru toho rizika. Ty normy SIL a ASIL, což je Automotive Software Integrity Level, tak ty jsou definované, že A je to nejmenší a D je... Ta největší katastrofa, kdy vlastně vyhubíte obyvatelstvo v nějaké zemi. Naopak, co je tam trošku problém, že letecké normy jdou opačně, že ta písmenka jsou uspořádána opačně. U silu jsou to buďto čísla, ta jdou od jedničky do čtyřky čtyřka je ta největší katastrofa. No a ty normy specifikují i. E, protože není možné definovat systém, který nikdy nemůže způsobit chybu, ale je tam specifikovaná míra rizika, která je přípustná pro danou aplikaci. To znamená například e, teda chyba jednou za 10 000 let průměrně a tak dále vývoje nebo v běhu toho softwaru. No a ten hard Deal time time je používaný v průmyslovém řízení, v avionice v autech, v průmyslovém řízení, robotice. Když si představíte třeba nějakého medicínského robota, který na vás provádí teleoperaci nebo případně asistovanou operaci, tak tam si byste nechtěli, aby najednou došlo k chybě a tím nožem vás přijel napříč. Takže to si nepřejete. No, o tom soft real time jsme se bavili, tam to není tak kritické a nás teď bude zajímat spíš ten hard real time. No a on se tady objevil teda pře, někdy v tom roce 92 takový operační systém, kterému se říkalo Linux a tento systém později se ukázalo, že by se vlastně dal použít třeba místo DOSu k sběru dat z nějakých vstupně výstupních karet a právě k řízení i nějakých serv a řízení v reálném času. No a jeden z těch prvních, kdo začal tu komunitu kolem toho použití Linuxu v reálném čase, jak si sdružovat nebo se ptát těch ostatních, byl Peter Wundsdombler, který měl za úkol právě postavit nějaké řízení. Původně na univerzitě mohl používat MATLAB Simulink, ale když přešel do průmyslu, nebo na vědeckou instituci, tak tam na to si koupit Matlab Simulink neměli a zároveň chtěl odejít teda z DOSu na Linux, protože potřeboval i nějaké komunikace a další. Takže se začal ptát kolem, pomáhal mu Nikolas McGuire, který měl hodně zkušeností v té oblasti právě nasazení různých řídících systémů na bázi Unixových záležitostí a potom vlastně vybrali, že existuje již rozbíhající se projekt Viktora Jodanikena ve FSM Labs, který se jmenoval Realtime Linux. Podíváme se potom dál, co to znamená. On to vlastně není Linux. Ono je to stejně, jako se dělá Realtime třeba na Windowsech, udělané tak, že vlastně si pustíte nějaké malé jaderko, které umožňuje pouštět v prostoru jádra i realtimeové procesy, a pouze ten zbylý čas, kdy se ty real-timeové procesy nehlásí o procesor, tak v tom zbylém čase vlastně pouští ten plnohodnotný operační systém. Tohle má tu velkou výhodu, že ať když jsme na Linuxu nebo na těch Windows, tak vlastně máme to pohodlné prostředí, kde můžeme kompilovat aplikace, mít nějakou grafiku a tak a potom teda, když chceme spustit tu aplikaci v reálném čase, tak holtí máme skompilovanou tím speciálním způsobem, že ji přes to jádro operačního systému zavedeme do nějaké téhle části real-timeové a tam nám běží. Ale nevýhoda tohoto řešení je, že nemůže vlastně přímo ta aplikace běžící v tom reálném čase s těmi požadavky komunikovat s ovladači toho běžného plnohodnotného jádra. To znamená, že tam musíme mít samostatné ovladače, nějaké speciální, zároveň se musí zařídit, že teda ta zařízení, která jsou používaná, což jsou většinou třeba ty Data Acquisition karty, z toho reálného času takže k ním v žádném případě nestup, nepřistupuje v té stejné době ten operační systém a jako Linux, ten hlavní. Takže to má své nevýhody a v dnešní době, kdy většina těch periferií postupně začíná být připojená přes různé komunikace, často přes Ethernet a tak dál, tak tady nastává velký problém, že vlastně bychom potřebovali k těm rozhraním komunikačním, aby přistupovali jak ten systém, ta část, která běží v tom reálném čase a je izolovaná od toho zbytku, tak ten zbytek. No, e, Paralelně ten problém toho RotoLinuxu byl, že Viktorio Rajken to zapatentoval v té svojí firmě a vlastně tím blokoval alternativní otevřená řešení. Přitom na začátek ten RotoLinux vznikal jako otevřený, e, univerzita ve Valencii například a kolegové o tam tady do toho investovali, ale těmi patenty to ten Viktor Jodankyken zablokoval, později tu firmu prodal Windriveru, který vlastně často dneska přichází už z svého VXWorksu na Linuxová řešení, která pro ty složitější věci nakonec vychází lépe. Tak, další, kdo se účastnil a nabízel nějaké možnosti již na tom prvním Real-Time Linux workshopu, tak byla univerzita v Milánu, kteří začali stavět projekt RTAI, který byl postavený stejným způsobem. Máme nějaké malé real-timeové jádro, ve kterém nám běží ty části, které jsou real-timeové a v tom zbylém času můžeme pouštět Linuxové aplikace. A teď mám zase překlep Xenomai, tady mělo být, to z toho vzniklo dál, protože právě ten Viktor Jodajken jim to těmi patenty zablokoval, ale oni vymysleli, jak ty patenty obejít tím, že místo toho, aby používali ten systém těch interapů odchycených a předávání softwarově do jádra, což dělá ten RTLinux, že si v sobě odchytne Jo, ono vlastně Roto Linux by se vůbec neměl jmenovat Roto Linux, protože to bylo samostatné RT jádro, které odchytlo hardwarové interapy a ve volném čase, kdy samo neběželo, tak posílalo ty interapy a předávalo procesor tomu Linuxu pod tím. Adeos ten se snažil již vytvořit nějakou frontu e, interapů již v Linuxovém jádře, či tím obešel ten patent ale to Linuxové jádro vlastně z téhle fronty nevolal, ale volal tu svoji RTAI část nebo Xenomai část, kde běžely ty real-timeové procesy a pouze v tom volném čase zase pouštěl to Linuxové jádro. Později potom Xenomai dokonce dokázalo i tu věc, že jste mohli skutečně spustit proces normálně Linuxový a říct, že Chcete, aby přešel do té real-timeové domény a některá vlákna z něho se mohla překlopit na ta real-timeová zaběhu. Takže tam už nebylo nutné skompilovat ten kód do jádra operačního systému nebo jakoby na bare metal, ale v tomto případě se už ten kód mohl kompilovat normálně do Linuxového procesu, ale v okamžiku, kdy chtěl ten real-time, tak se musel vzdát používání standardních posixových volání a musel používat nějakou omezenou sadu těch volání. Další aktivita vznikla na Kansaské univerzitě, kde si řekli, že by se pokusili vlastně udělat real-timeové celé to Linuxové jádro. No, takže to jsme si prošli ty základní alternativy. A to jsme někde v tom roce 99 A okolo roku 2006 se již začalo o té, těch možnostech, jak ten real-time jak využít Linux k tomu řízení. Skutečně se začalo diskutovat i na hlavním mail, mailovém listu Linuxového jádra. A v roce 2006 byla, byl osmý workshop o tom nasazení Linuxu v reálném čase. Který byl v Číně na Univerzitě v Lanzou, kde Mikolas Magier měl svoji profesuru a tým, který tam vedl pro IBM. No a e, tam byla taková slavná debata, kde se vlastně řešilo, jaké jsou ty alternativy použití, použití Linuxu v reálném čase. A tady si to projdeme, takže tady máme Tomase Gleixnera z firmy LinuTronics který se spojil s Ignom Molnárem a dalšími, kteří se pokoušeli rozvíjet tu Kansas University real-time iniciativu. To znamená, řekli, že by bylo dobré skutečně zkusit v mainlineovém jádře, aby mohl fungovat ten real-time. To znamená, pokus. No, to jsem nechtěl... Takže takže tady se jednalo o to, pokusit se to jádro přepsat na real-timeové. A toto je aktivita, která začala v tom roce 2004 a v podstatě od nějakého roku 2007 již byla plně použitelná, ale do mainlineového jádra se dostávala velmi, velmi pomalu. Takže to je. Ta asi nejzajímavější. Mně se už tenkrát zdálo, že je to nejzajímavější. Nikolás Megar v té době měl firmu OpenTech, snažil se spolupracovat na tom real-time Linuxu či tom dual kernel přístupu, s tím, že se snažil, aby to byla ta open sourceová varianta, která ale byla dost blokovaná těmi patenty, takže, takže tady měl velké potíže, ale. Zároveň byla snaha, aby i to malé jádro umožňovalo psát ty procesy po sixově. Takže tam bylo možné psát vlastně po sixové tredy a pouštět je v tom reálném čase. Další možnost, tady máme Roberta Bačra, profesora z SUPSI ve Švýcarsku, který byl součástí té skupiny, která využívala ten ADEOS a RTAI. Šlo mu o to třeba pouštět kód, který zkompluje z Matlabu Simulinku touto cestou. Pak tady máme další řešení, kdy si řekli, že je rozumné vlastně postavit hypervizor nějaký, v té době hardwareový hypervizor nebyl možný, ale postavit něco jednoduchého, vlastně softwarového. Kdyby jsme mohli mít jednu doménu, která by byla real-timeová, která by nebyla postavená vysloveně na Linuxu, ale přímo nad nějakým jednoduchým posixem vystavěným nad tím, nad tím hypervizorem, a vedle toho mít tu doménu normálně s Linuxovým jádrem. Takže tady máme Izmail Ripola z Valencie, s kterým jsme spolupracovali v několika projektech. No a poslední skupina byla skupina, která si říkala, že je rozumné jako to mikrojádro nebo ten hypervizor, teda s Linuxem kombinovat skutečně nějaký seriózně postavený projekt, takže tady používali L4 mikrojádro, které se dál v dnešní době rozvíjí, takže existuje třeba nová operační systém postavený nad tímto konceptem. E existuje i ta možnost využít to jako hypervizor, třeba e, i pro přepínání několika domén s Linuxem bezpečné a ne tolik bezpečné. Zajímavé je, že profesor Herman Harting z Technické univerzity v Drážďanech dokonce prezentoval to PDF na té konferenci skutečně z té real-timeové domény e, tohoto systému, této kombinace. Ale není to přímo Linux. Jejich snaha byla, že by se třeba i celé Linuxové jádro dalo přepsat nad mikrojádro. Ale v dnešní době, co vím, tak když ten Linux využívají, tak využijí doménu, ve které si třeba pustí celý Linux, v něm si pustí několik ovladačů k disku nebo k něčemu, co nejsou schopni napsat v tom svém systému, a vlastně takhle zabalí celý ten jeden ovladač jako službu toho mikrojádra. Takže je to trošku, to má overhead zase nějaký. No a teď se vrátíme teda k tomu prvnímu řešení a Podstatné je si uvědomit, že ten real-time není mít to nejrychlejší možné zpracování operací, které je možné. Jo? No, Když budete mít normální standardní Linux, tak ten je optimalizovaný na to, aby dávkové úlohy zpracovával co nejrychleji, případně aby měl nějakou rozumnou odezvu, pokud hrajete hry nebo něco podobného. Ale tady není podstatné u toho opravdu hard real-timeu. Že dokážete toho zpracovat až tolik. Tady je nutné, že musíte dodržet to, co si při tom návrhu toho systému zvolíte. Co se týče, co se týče toho real-time, jako takového z pohledu operačního systému, tak ten odděluje to, co je problém uživatele a návrháře aplikace a to, co, za co je zodpovědný operační systém. Takže když se budeme e, bavit o, e, o e, real time a o tom, co musí splnit, o, splnit operační systém, tak u něj platí, že v okamžiku, kdy je připravený k běhu, to znamená přijde vnější událost nebo dojde nějaký čas, ten, ta úloha s nejvyšší prioritou real-timeovou, tak od tohohle okamžiku se počítá, jak rychle ten operační systém dokáže zareagovat a přeplánovat na tuto požadovanou úlohu. Vůbec se tam neřeší to, na úrovni operačního systému, že také uživatel může do tohoto tázku s tou nejvyšší prioritou si vložit tolik kódu, že se nestihne v té třeba periodě. Jo, to návrháře operačního systému nezajímá. Tohle je analýza, která, na kterou existují i vědecké metody a tak dále, kterou si musí udělat návrhář toho, e, té aplikace, aby prostě měl pořadí. Těch, priorit, těch tásků takové, aby i v případě, že se mu do těch třeba se střední prioritou vloží ty tásky s vyšší prioritou, aby to vyšlo. či to je jedna věc. Druhá věc je vlastně, a tu tady nemám přímo na slajdech zmíněnou, kritická. Ten operační systém by měl zajistit to, že když tásk s vysokou prioritou čeká na nějaký tásk s nízkou prioritou, který si zabere nějaký prostředek, tak by se nemělo stát, aby ten task s nízkou prioritou mohl být pře, jaksi, přerušený nějakým taskem se střední prioritou, který by potom blokoval ten task s tou nejvyšší prioritou. Či tohle tomu se říká problém priority inversion. Možná jsem na to tady měl dát slide, ten jsem sem nedal. Tak když tak se podívejte na nějaké naše přednášky, které máme k real time na škole. Tak. Tady se vrátíme teda k tomu Linuxu a e, většina lidí říkala, že vlastně to vlastní Linuxové jádro přetvořit tak, aby ty odezvy mohlo mít rychle, že to není možné. E, na té Kansaské univerzitě předvedli, že by to trochu jít mohlo. Toho projektu se teda potom uchytil Ingo Molnár a později v hlavní, e, vlastně tou hlavní silou za ním byl Thomas Gleixner. No a e, ono, tady máme tu hlavní ideu, já spíš skočím rovnou na to, jak se vyvíje Linux. Takže Linux Torvald si někdy v roce 1991 koupil PC, e, protože ho nadchlo to, že by si mohl zahrát Prince of Persia. Když už ho ten Prince of Persia začal nudit, tak si řekl, že by bylo vlastně zajímavé na tom hardwareu pustit něco jiného. E, takže začal psát e, nějaké malé jádro, plánovač, který přepínal Ačka a Bčka. E, ale preemptivně, že uměl přepnout vlastně jeden task, který jednou byl zainicializovaný s tím, že píše Ačka, podruhé druhé s tím, že píše Bčka. No a tuhle tu vlastně školní úlohu e, potom doplnil o e, Uh, Emulátor terminálu, který napsal Lars Virzenius, protože zase používal uh, PC k tomu, aby se připojoval zdáleně uh, na nějaké BB servery a na internet. No a když tyhle věci dali dohromady a objevilo se také, že existuje nějaký GNU projekt, ve kterém je Gnusíčko a GLIPSI a tak dál, tak vlastně to poskládal dohromady a ono to začalo něco dělat. Takže někdy v roce 1991, teda. V srpnu vydal tu první verzi Linuxového jádra, s tím, že to bude něco takového maličkého nahraní. Zároveň se nechal nachytat na komplexitu procesoru Intel, takže pro přepínání tázků použil hardwareové přepínání pomocí TSS a tak dál. Takže to byl takový systém, který moc jako přenositelný nebyl. Zároveň byl, protože měl jedno jádro, tak jednojádrový. No a potom se objevily už počítače z více jádry a tak to vyřešili tak, že když se vstupuje do toho jádra, když se volá služba jádra, tak v tom jádře byl jeden veliký spinlock a pustil tam právě jeden procesor. Takže ty ostatní procesory, když chtěli nějakou službu od jádra, tak museli čekat. Později se tenhle ten spinlock, z něj stal big kernel lock, to znamená, že tento lock v době, kdy některý ten proces v jádře čekal například na diskové služby, tak se odblokoval, takže i jiný uživatelský proces, které již teda mohli normálně pod preemptivním multitaskingem běžet, se mohl dostat do toho jádra a využít ten čas, kdy to, ten jeden proces přistupoval třeba a čekal na nějakou odezvu z disku. Pak se teda objevily spinloky, zároveň ta hrůza přepínání pomocí task segment selektorů intelských, kterou i samotný Intel doporučil nepoužívat později, tak se zrušila a začalo se přepínat normálně přes ukládání všech registrů pod kontrolou operačního systému mezi tásky. Tím se systém stal přenositelný, takže se objevil, myslím, že zatím byl Alan Cox na Mekách s 68 tisícovkou, pak na PowerPCčkách. V roce 2001 přišlo Plug and Play a td. Ale stále ten vlastní operační systém nebyl schopný pustit víc tásků do jádra. A proto, aby mohlo těch víc v jádru fungovat, tak se postupně začal ten bikerne lok v některých oblastech uvolňovat a začaly se používat na to spinloky. A ty spinloky vlastně označovaly v tom jádře ty oblasti, kde se muselo počkat, až ten jeden tu činnost dokončí, aby tam mohl jít druhý. Takže v tuto chvíli, a to byl okamžik jádra 2.6, sešlo se to zároveň s přechodem na git, protože, nebo ne, na bitkeeper, protože aby bylo vůbec možné tu změnu provést, tak bylo potřeba udělat takových různých úprav, že začala být potřeba tu komunitu nějakým způsobem zpravovat, a již to nešlo jenom přes posílání pečů. Takže přechod na 2.6 byl k bit, přechod na BitKeeper, proto aby se vůbec podařilo ustabilizovat ten, to vlastně otevření toho jádra plnému, no, téměř plnému e, symetrickému multiprocesingu. Ale to jádro stále. Umělo takhle tam pustit těch víc procesů, jenom když ty dva procesy běžely na různých, na různých jádrech, na různých procesorech. Na jednom procesoru stále platilo to, že v tu chvíli, kdy běží kód jádra, tak není možné přeplánovat na jiný task, i kdyby měl tu vyšší prioritu. Takže nebo bylo možné přeplánovat, ale pouze pokud běžel v uživatelském prostoru. Jakmile chtěl jít do jádra operačního systému, tak v tom jádře na tom jednom konkrétním procesoru mohl běžet v tom prostoru pouze jeden procesor. Ale mohlo běžet mezi sebou těch procesorů víc. Takže ta komunita, která chtěla přejít na to přepínání v reálném času, config preempt RT, neboli fully preemptive v kernel, tak si tohoto okamžiku všimla a řekla si, co kdybychom jádru nalhali, že těch procesorů má nekonečně. Tak potom vlastně ty spinlocky, které jsou v tom jádře, pouze teda ty, které zakazovaly přerušení, takže to museli být spinlocky uh, i safe protože u těch, které nejsou, tak tam by docházelo k busy loopům a busy waitům a nešlo by s tím nic udělat, ale naštěstí většina těch kritických spinlocků byly tyto, které zároveň zakazovaly přerušení. Tak co kdybychom si řekli, že vlastně nabídneme Linuxovému jádru nekonečně procesoru, k té jeho zprávě, a tím pádem ta místa, kterou, která jsou ty spinlocky jeho původní... Tak vlastně použijeme jako real-time a zároveň z tohoto nekonečného počtu jader, která jsme nabídli já, tomu Linuxovému jádru, těch procesorových jader, tak potom ta, která, na kterých běží ty tásky s nejvyšší prioritou, tak skutečně naplánujeme na fyzické procesory. Jo, takže tady došlo k té virtualizaci, vlastně by se dalo říct že Linuxové jádro, které nebylo připravené na to, aby mohlo preemptivně přeplánovat svůj běh, ale bylo připravené na to, aby mohlo běžet na víc jádrech, tak vlastně tímto se přesvědčilo, že mohlo mít i přepínání uprostřed běhu nějakého kódu, který na nic v danou chvíli nečekal, jo, ale běžel a když se objevilo, že ta daná úloha, například já vím, komprese, dat na ZFS pro ZFS, uložení dat na ZFS stránky nebo na BTRFS, Tak uprostřed tohoto úseku kódu, když dojde k tomu, že se objeví task s vyšší prioritou, který je potřeba, aby běžel. Tak můžeme přeplánovat na ten táz s vyšší prioritou. Čiže ta myšlenka byla jednoduchá. V podstatě se zdálo, že by to mohlo jít velmi rychle. V, v, pustil se do toho teda hodně ten Thomas Gleixner nejdřív přepsal armový subsystém interapů v jádře 2.11, potom teda přišel s tím nápadem toho rt mutexu protože linuxové jádro nemělo vyřešené ani u těch mutexů které nabízelo do uživatelského prostoru priority inheritenci. A on teda vymyslel, jakým způsobem dědit tu, tu, prioritu, proto aby nám ten táz se střední prioritou nemohl přes tásk s nízkou prioritou zablokovat tásk s vysokou prioritou. A vymyslel to jak pro uživatelský prostor, tak pro ty mutexy, které začal používat místo těch spinlocků v té variantě real-timeové. Ale zároveň prohlásili, že jako by bylo dobré, aby teda tu inheritenci priorit mělo i to běžné jádro. No a Linus Torvald řekl teda v žádném případě: Tohle, tohle mi do jádra nedáte, to je tak složité a já tomu nerozumím. Jo. No zároveň proto, aby vůbec našli, jestli to chodit může nebo ne, tak udělali systém, který začal kontrolovat deadlocky v jádře. A tenhle systém objevil tím, protože ten real-timeový kernel vlastně mohl mít těch jader podle toho, kolik bylo puštěných tásků od nuly do téměř nekonečně, takže vlastně začal zkoušet to Linuxové jádro v situacích, na které nebylo zvyklé. A například se ukázalo, že v Linuxovém jádru je tvrdý deadlock při, při těch spinlocích, který nastane na systému, který má právě tři jádra, za určitých podmínek, jenomže v té době nikdo nikdy Linux na systému s třemi jádry neprovozoval. Jo, a když předvedli tu analýzu a ten systém, který to mohl odchytit, tyhle chyby, Linusovi, tak řekl: No, asi máte pravdu, teda asi tam ty chyby mám. Takže začal přijímat ty úpravy, které se netýkaly real-timeu, ale které vlastně napravovaly tyhle zásadní potíže toho Linuxového jádra. No a teď teda s tou priority inheritancí stále prohlašoval, že tam nebude nikdy, že takhle složitý kód tam nepřijde, protože mu nerozumí. No ale potom snížil laťku a řekl, že pokud se najde člověk, který dokáže pochopit to, co Thomas Gleixner napsal a napsat k tomu dokumentaci, takže za této podmínky by o tom začal uvažovat. No a Thomas Gleixner se sešel u piva se Stevenem Rostedem a ten dokázal sepsat dokumentaci, kterou stále do dnešního dne dostanete nebo najdete v Linuxovém jádře v dokumentačním projektu jako R2Mutex Implementation Design. A když teda dokázal přesvědčit Linuxe, že tomu může rozumět i někdo jiný, tak se ta priorita dostala i do mainlineového jádra. Pak dál bylo potřeba zařídit, protože Linuxové jádro tvrdě počítalo čas v tiku. Tak, jak bylo u všech systémů zvykem, nakonec Windriver, myslím si, že od toho nedokázal odejít do dneška, aspoň co jsme učili s VX Works před pár lety. Takže natvrdo máte timekeeping v těch jednotlivých ticích, jenomže potíše, že když je dáte moc často, tak vlastně ta, ten management kolem těch e, hodin začne brát příliš moc procesorového času a rušit ty běžné tásky. No a naopak, když teda dáte třeba těch 100 Hz, tak když chcete řídit něco potom na 5 kHz, no tak, e, tak prostě tu to rozlišení toho času nemáte. Takže bylo potřeba přepsat kompletně zprávu e, časovačů. Zase Thomas Glickson to přepsal jednou, po druhé a dokonce ještě teď asi dvakrát, jo, jako ta zpráva. A vytvořila se ta možnost, že teda časovače neběží v periodě nějakého tiku, a že se vždycky naplánuje podle času v nějakém rozlišení, třeba i v nanosekundách, která je ta příští událost, na které je potřeba ten operační systém přerušit, nebo kdy dojde slice, by ta dávka procesoru, kterou má daný proces k dispozici. No, potom teda bylo přidané různé trasování, aby se vůbec to jádro dalo odladit, RCU Read copy Update mechanismus, což je mechanismus, který umožňuje vlastně práci s mnoha datovými strukturami bez toho, aniž bychom museli ty zámky aspoň na čtecí straně držet, protože to funguje tak, že dokud vlastně je nějaký stav, tak vy procházíte třeba nějaký spojový seznam a když v něm chcete něco vyměnit, tak nejdřív si uděláte kopii toho, co chcete vyměnit, potom zařadíte ho, aby ten, kdo se dostane na tuto kopii, pokračoval dál do toho původního seznamu ve správném místě a pak teprve atomickou operací prohodíte, aby se objevil tenhle prvek v tom seznamu a tím můžete zařídit, že vlastně dokážete vyměňovat data s tím, že musí tam být zámky na té straně zápisové, ale nemusí být na té čtecí. Má to jednu vadu, že vy, vyměníte sice ten prvek za nový, no ale může se stát, že někdo stále ještě si drží ukazatel na ten starý. Takže tam je docela složitý ten mechanismus toho sledování, kdy již všichni opustili ten prvek, který vlastně byl mezi tím vyřazený z toho seznamu a kdy se může uvolnit. No a v okamžiku, kdy to spojíme s tím, s preemptivním jádrem, tak se to zkomplikuje, ale Paul McKenny se do tohohle projektu zapojil, který byl autorem toho docu a docela tomu real-timeovému projektu fundil, takže to šlo dobře. Byly potřeba nějaké rozpinloky dát dohromady, aby se poznalo to, co nemůže být předělané na ty real-timeové mutexy ani v tom real-timeovém jádře. A Linus Torvalds v této době již vlastně dovolil to, aby se ty anotace, co jsou ty skutečně spinloky, které tam musí uvnitř těch časovačů a tak zůstat, a co jsou ty, které je možné potom časem předělat na ty real-timeové mutexy, tak to dovolil dát do Linuxového jádra v roce 2009, či to už je docela dávno. No, jenomže pak ty peníze na ten real-time došly, a Thomas Gleixner se tomu přestal věnovat. E, zprávu ten, ten maintenance drželo osadl s nějakými prostředky, které mělo, ale moc to nešlo. No, další veliký milník byl, o který měla zájem, ale ta nell-timeová komunita. Zbavit se toho velkého loku jádra. Takže v roce 2011 e, toto je e, hlavička komitu, který likviduje poslední prostě stopy po tom velkém zámku, takže jádro od této chvíle je plně multitaskové na více procesorech, kdy kdokoliv může přijít do toho jádra, nemusí čekat na big kernel lock a tam, kde jde by ty datové struktury, teda nešlo měnit z těch víc procesorových jader naraz, tak tam je ten spin lock. V roce 2016 eh, převzali otěže toho projektu z Linux Foundation, kteří měli těch peněz přece jenom trochu víc. Eh, předělal se Time Reveal, eh, či časovače znovu. Eh, potom byl trošku problém s CPU hotplugem, když máme ten fully preemptivní kernel, takže se to předělalo i v mainlineu vyčistili se nějaké ty zamykací konstrukce, připravovalo se to už na to, že by ten real-time tam mohl přijít. A v roce 2019 se již volba config preempt RT dostala do hlavního jádra. Ale potíž je, že tam nebyla možnost ho nikdy povolit, protože tato volba závisela na tom, že architektura má podporu pro tuto část. No a ta tam nebyla. Uh, ukázalo se, že by to téměř již mohlo jít, ale uh, problém nastal s uh, vlastně s prvním kódem, který Linus napsal, když to jádro psal v tom roce 91, A to byl uh, ten jednoduchý kód, aha, měl by to jít Printk. jednoduchý print kód, který umí něco vytisknout, tak začal mít problém, protože bylo potřeba, aby... I v případě nějakého paniku nebo velkého problému se ta data aspoň někam na sériový por dostala a zase na druhou stranu e, s tou prémcí, jako vlastně tam byl pořád, by se dalo říct, e, spinlock, který vlastně se choval jako by kernel lock mezi všemi těmi dásky. A tento drobný úkol trval dva roky a... V letošním roce se to podařilo relativně. Tady jenom pro záznam a i třeba pro vás, jakým způsobem teda odstartovat task, u kterého je trošku zaručené, že poběží v reálném čase. Je to klasický POSIX. POSIX je připravený na to, že můžete nastavit explicitně plánovací politiku FIFO nebo Road Robin a v ní si můžete již ty priority nastavovat, ale pozor, je to potřeba udělat tímto stylem. Další kritická věc, což i některé velké firmy zapomínají, je, že je dobré ten daný proces zamknout v paměti, protože když ho nezapnete, nezamknete v paměti, tak některé jeho stránky se buďto zahodí a dotáhnou znovu z disku, anebo když jsou už pošpiněné, tak se musí odsvapovat, takže potom, potom, jako máte velké potíže protože čekání na disk opravdu nemusí trvat třeba těch 100 mikrosekund, ale viděl jsem jako seriózní řešení od velkých firm, která toto neřešila pro real time. Ono to většinou chodí, když tam swap nemáte, tak se neodswapuje, ale stejně se může stát to, že část kódu procesu, která není provozovaná moc často, třeba chybové nějaké ošetření, se odhodí a s tím, že se počítá, že se později zase znovu to z toho souboru natáhne ten kus kódu. Zrovna potom dojde k chybě, sejde se to s tím, že jsou ovrany a máme zle. Tak, tady máme odstartování toho tásku, můžeme si vylistovat e, pro, nikoli v procesy, ale jednotlivé tásky, to znamená na úrovni vlastně vláken, e, příkazem PS a seřadit si je podle priority. Takhle by měla vypadat smyčka, která běží v reálném čase. Určitě by měla být časovaná z hodinového zdroje Clock Monotonic, protože když to budete časovat standardním zdrojem času Clock Realtime, tak tam je potí, že třeba někdo přijde a řekne: že Na vašem počítači je špatný čas, trochu to posune. No, když to posune na jednu stranu, tak si tam přidáte třeba pár tisíc cyklů navíc, které proběhnou rychle za sebou to dejme tomu, když přetíží počítač, ale třeba nám jaderná elektrárna nevybouchne, ale když někdo nastaví, že vlastně ten čas byl uh, uh, předběhnutý a nastaví ho na zpátek, tak si taky může stát, že pár hodin se nebudete vlastně o to, co řídíte, starat. Takže určitě klok monotonik, u kterého je zaručené, že se sice jeho rychlost běhu ladí třeba i podle NTP, ale nikdy nedojde k skokové změně, všechno je to plynulé od okamžiku, kdy systém naběhl. Takže pozor na to. Tady byste měli ušetřit třeba nějakou chybu, když vám tu aplikaci uživatel vypne. Takhle už může vypadat PSD nebo PID, se tomu často říká kontroler, který vám bude řídit nějaký DC motor. Můžete se podívat na celou aplikaci, kterou jsem napsal pro nějaký svůj talk o použití Raspberry Pi na takovéto hraní a jak se na něm naučit řídit něco trošku pořádně. No a když vás to nebaví psát takhle v tom C, tak můžete použít třeba Coder, což je ten Roberto Bačr, který na začátku měl zájem používat ten Linux, jak jsem s ním měl tu fotku s RTAI, kombinoval to s Matworksem, ale to bylo zavřené, pak za evropské peníze s... Jednou firmou to přidal do syllabus Cykosu, ale ty to zase úspěšně zavřeli jako komerční, takže nás stará kolena v důchodu začal psát v Pythonu nové řešení, které je taková hračka, ale už s ním učí třeba na MIT a jinde ve Francii na univerzitách. Pokud to chcete trochu serióznějíc, tak můžete použít Matlab Simulink. Pozor na to, jejich target má v sobě velké množství jaksi nedodělku, takže my máme nějaký alternativní, kterým ty real-timeové věci dodržujeme. Hlásili jsme jim ty problémy, je to nezajímá, pochopitelně, jako velkou firmu. Tak, tady to už je řízené Matlabem Simulinkem na jednom kHz. Tady vidíte ta okna, na tom stejném počítači byla, běžela X, grafika, Návrhový systém pro to řízení v reálném čase a zároveň v paralelně s tím na klasických Linuxových jádrech, jo, v Linuxových procesech, běželo to řízení na kHz, zcela v pohodě. Pokud vyberete správný eh, mainboard, tak jsme se dostali až na to, že jsme simulovali v, v hardware in the loop činnost eh, motoru. Be, be, s permanentními magnety, pro řídící jednotku nějakou naktrikoru do automotiv a vlastně se odchytávalo to, jaké PWMky se posílají do toho, do toho motoru a běžel nám ten model simulinkový na 30 kHz. Takže i takhle daleko se dá dostat na běžném Linuxovém jádře. Tady máme tu alternativu, když to chcete open sourceově, tak nějaké eh, příklady, jak to jde s tím PySIM koderem, Upozorňuji, je to stále hračka, jo? neumí po těch e, signálech posílat vektory a tak dál, ale na takovou běžnou výuku už se to použít dá. No a když máme nějaký ten real time, tak musíme sledovat to, jak moc dlouho to teda trvá, takže nás zajímají latenci profily, což je věc, kterou se začalo zabývat osadl. Vidíte, že již Raspberry Pi někdy v roce 2015, i při zátěži, jo? Měj, při tom cyklickém testu, kdy se testuje... S jakým spožděním teda ten task s nejvyšší prioritou na daném procesoru pustí jádro systému, tak se dostáváme někde do 200 mikrosekund, což není špatné. Tady, když skočíme do roku 2024 a podíváme se třeba na nějaký, kolika to je jádrový. 6 jader, 7, 8 jádrový Intel, tak vidíte, že v osadl farmě při maximální zátěži 35 mikrosekund. Jo. Takže to vypadá docela hezky. Tady oni dokonce pro ty, co jsou členy toho osadl, tak dávají k dispozici i tyhle long-term záznamy a je tady vidět, že třeba když udělají update, tak se tady občas jako objeví nějaká tahle špička a potom se postarají o to, že tadyhle to vyčistili. Jo. Vidíte, že skutečně se sleduje při každém tom updateu toho jádra pro ty architektury a pro ty desky, které jsou tam takhle v té farmě, že když tam dojde k problému, tak jo, tady prostě nechce ani jednu tu tečku, ani jeden ten výskyt, On je to logaritmické, ještě. Jo, ale tady nechceme, aby to bylo čisté, prostě aby na těch 30 mikrosekund tam nic nebylo. No a ty peče konečně v letošním roce se dostaly do hlavního jádra, takže Thomas Gleixner k tomu uspořádal e, svoj, se svojí firmou Linutronix oslavu, která probíhala na Saturn Tower ve Vídni. 20 let, 25 let poté, co tam vlastně probíhal ten první real-time Linux workshop. No a tady je již předání toho posledního peče, který povoluje zapnutí toho fully preemptive v kernelu pro architektury x86, RISC-5 a 64-bitový ARM. Takže ono teda, ta, Eh, podřízená pozice Gleixnera k Linusovi je taková trošku problematická. Ono většinu toho té brzdy, aby se do mainlineového jádra tyto peče dostaly, byl vlastně Tomáš Gleixner, protože on jak eh, dával dohromady ty interapy a potom X80 českou architekturu, taký začal modifikovat takovým stylem, že nikdo už nechtěl jí zpravovat, takže se stal správcem architektury x86. A tím párem jako správce architektury x86 mainlineového jádra tam nechtěl pustit ty real-timeové věci, aby tím neohrozil nasazení jádra mimo real-time. Takže jako Thomas Gleixner bojoval s Thomasem Gleixnerem, o to, jestli teda tam ty peče mohou přijít nebo ne. Takže toto už je jenom taková vlastně hra. No, tady vidíte potom Linus Torovalce, jak si čte peč, prohlásil, že teda je to poprvé v jeho 30 leté kariéře zprávce Linuxu, co dostává peč touto cestou a doufá, že na dlouhou dobu naposled. No a Dostal to potom i mailem, jo, jako, ale skutečně do toho okamžiku to mailem poslané nebylo, všichni čekali, co se bude dít. Teda, jestli ta blidu se chytějí za krk a jako před všema to nakomituje, tak nakonec to skončilo takhle předáním ve zlatém balení. No, máme real-time v mainlineu, takhle nám to hezky vypadá, třeba i na jednoduchém zinku, když je to správně nastavené a nevrtá se do toho jádra. I při zátěži, jo, vidíte, 5 kHz v zásadě bych řekl, že to zvládá. No a potom si řekneme, že bychom na tom chtěli pustit Ken, což je třeba oblast, která pro automotiv a zastavení se před chodcem, kterého chceme zajet nebo nechceme zajet, může být trošku problém. No a tady máme zprávu v našem testovacím řešení, kdy na primární sběrnici přijde zpráva a jádro má jediný úkol tu zprávu přečíst ovladače, či jako normálně ze soketu, a poslat na nový soket. A měříme tuhle dobu. Jo? A měříme to tak, že tady máme naše nějaké vlastní CTU KNFD jádro, které měří na 10 nanosekund z přesností časy zpráv, tady tu zprávu pošle, přijme si ji zpátky, má k čas, pošle ji do toho zařízení v testu, to ji přepošle na druhou změrnici, změří čas. Takhle to vypadá fyzicky, máme k tomu nějaký vlastní testbed, co mi kolega ve firmě mojí udělal, aby jsme to mohli zapínat na dálku, vypínat, sledovat přes seriáky a atd. Ale běží to teda tohle, tohle je na škole projekt. No, a pustíme si tam real-timeové jádro a občas 10 milisekund latence při zátěži. Takže vidíme, že co se týče pouštění těch tásků, to, jak jsem ukazoval tu smyčku, to je v pohodě, ale co, co se týče toho real-timeu, aby byl dodržený v tě, tom složitém komunikačním steku, kde se spolu spojuje, jak Třeba vaše přenos videa po Ethernetu, tak tyto 8-bajtové nebo 64-bajtové Kenové zprávy, tak prostě je tam problém. Jo? S tím, že takhle to by to vypadat nemělo, jo? vidíte, že tady jsou ty latence malé většinou, ale občas prostě se některá ta zpráva upozdí, takhle by to spíš vypadat mělo. Teď přibyly nějaké změny v posledním týdnu. Které se zdá, že možná tomu pomáhají. Jinak my to sledování, které jdeme takhle, původně jsme ho dělali před asi deseti lety pro Volkswagen Research. Oliver Hardcop si to u nás objednal a teď to jedu za své a už to nám to rok takto jede. No, porovnání. Tady máme nějaké zdroje, kde jsem povídal o to, těchto věcech před deseti lety a víc různě. Uh, máme tady nějaké zkušenosti. Já jsem první jádro nainstaloval asi 1.2.28. Od té doby udržu nějaké ovladače mimo mainline, protože ty tam nikdo asi vidět nebude chtít v jakém soustavu, protože je to kód, který jde skomplovat na Linux, na Windows, Nutix a, na, uh, a tak dál. Takže kdyby to mělo jít do mainlineu, tak se to musí vyhodit a přepsat znovu. Kenové drivery jsme dělali tak, že by se tam mohli dostat, ale nakonec zvítězil socket Ken. Myslím si, že náš Linken by ty potíže real-timeové neměl, zase nemá tak hezké API. Jinak teď jsme ho dostali na Rotems, kde vykazuje maximální latence na stejném hardwareu 60 mikrosekund. Proti desítkám milisekund někdy u v Linuxovém jádře. Článek doporučuji z RUCZ, kde jsem sepsal ten úvod, jak vlastně použít Linux pro ty real-timeové věci už před deseti lety v podstatě. A tady doporučuji, jestli se nějak dostanete, nebo vám mohu počít knížku, kterou se psal Thomas Gleixner a Heinz Eger a rozdávali jako dárek k tomu eventu předání zlatého peče co je tady velmi hezké. A trochu jsem přepsal, protože jsem to nikde jinde nenašel a doplnil o svoje zkušenosti, tak je tady ta časová osa, co se muselo přepsat. Jo, takže ono, nevím, jestli... No, no. Já když tak to potom můžu z toho udělat fotku, kdyby někdo chtěl, si můžete udělat třeba. Tak, je to docela zajímavé povídání. Jsou tam i ti první průkopníci, kteří s tím real začínali. Tak, další teda to testování běží na tom osadl. U nás běží ten Ken, již jsme i ten hardware na osadl dali, takže a něco fotky z toho předání mám i nějaké na, na mastodontu a tak dále. Takže to je asi všechno. V zásadě si myslím, že pro to řízení přes nějaké vstupně výstupní karty a tak dále, tak to není prokázané, že ten Linux neudělá chybu, není i garance a takhle složitý kód garantovat nejde. Prostě to mohou být jenom ta malá jádra, která jsou plně analyzovaná, ale je dané, je otestované, že opravdu ty latence se drží v tomhle rozsahu. Dlouhodobě při všech možných zátěžích a ty zkušenosti jsou dobré. Naopak u těch komunikací je to problém. Stále. A přestože je teda už 2612 se to vyjde s touhle podporou, tak tam chybí lazy preempt a nějaké další věci. Takže sice už je jist, celkem jistota, že se to z mainlineového jádra nevyřadí, ale je potíž, že vám to úplně dobře chodit nebude, co se týče realtimeových timeových tásků, když to vezmete z mainlineu. Takže pořád se ještě vyplatí brát to jádro pečované pro ten real time, ale je celkem velká naděje, že se to do toho mainlineu dostane všechno. Tak jo, děkuji za pozornost a jestli jsou dotazy.